Tak ahoj, já se jmenuji Tomáš Musiol a budu mít tady pro vás přednášku o BEMu ve spojitosti s preprocesory. Kdo z vás slyšel o pojmu BEM? Fajn, polovina. Pro procesory to se pak můžeme pohádat sás les, to je v podstatě jedno. Bude... Takže tam stejně bude sás, takže to je jedno. Takže po tom teoretickém úvodu trošku praxe, kdybych to převedl asi do rockové terminologie, tak byl Bob Dylan a teďka můžeme začít třeba Rolling Stones. Takže pokračujem. Takže, co je BEM? Ti, co to slyšeli, už to ví, ti, co vůbec neví, o čem je řeč, takže BEM je jakási metodologie, která je vlastně zkratkou tří slov. Blok, element a modifikátor. Vlastně od toho celého se to odvíjí a říká jenom, jak popisovat prvky na stránce, proto, aby se v tom měli jakýsi pořádek, aby v tom se dalo vyznat a aby to bylo přehlednější jak pro práci jednotlivce, tak pro práci v týmu. O práci týmu pak bude říkat Robin, já to shrnu pro jednotlivce. Takže, jak jsem říkal, je to nějaká konvence pro pojmenování komponent, protože dneska ty moderní weby nebo ty novější weby nebo i starší se snaží pracovat prostě s komponenty. Netvoříte stránky, ale tvoříte jakousi komponentu. Tvoříš, já nevím, anketu, tvoříš seznam článku, tvoříš hlavičku, patičku, prostě všechno by to měly být komponenty pro to, aby se mohl na tom webu různě uspořádávat. A když budeš dělat responsivní web, tak samozřejmě pak s nimi nějakým způsobem pracuješ. Ne dynamicky, ale musí se nějakým způsobem přizpůsobovat. Tak, zase narážíme na to, že není dobré tady u těch komponent používat IDčka, ale ten BEM se snaží prostě všechno cpat do class a všechno pojmenovat pomocí class. Samozřejmě asi jste zvyklí používat IDčka, máte ID header, ID footer, jo, prostě tady ty věci, ale ať v tom potom není binec a ať se nebije priorita selektorů, tak je lepší prostě všechno to cpat do class a IDčka úplně nezapomenout, ale snaží se nepoužívat. Tak, vhodnost použití je samozřejmě střední a velké nebo větší projekty. Původně tady to vymysleli v Yandexu. Nevím, kdo to vymyslel, já si jména vůbec nepamatuju, takže dejme tomu nějaký Alex třeba. No a striktně se snaží oddělit blok, element a modifikátor. Jo, to jsem říkal v tom prvním slajdu. Tak, já mám tady ukázku, v podstatě máte nějakou komponentu, máte, já nevím, nějaký hudební přehrávač, takže si pojmenujete prostě player. Můžete to samozřejmě pojmenovat, pokud byste klasicky psali ID player a to nějakým způsobem používat, ale pokud to použijete jako třídu, tak to vám nemusím asi vysvětlovat. Můžete ji používat v jednom sloupci, v druhém sloupci, v podstatě kde chcete. Důležité je, že ten blok, tady ten, co tady mám, se jmenuje player. Kdybych měl, já nevím, anketa, tak by se jmenoval anketa třeba. Tak, a teďka, vlastně každý ten blok je složen z jednotlivých elementů, takže celou tu komponentu v podstatě rozbijete na jednotlivé části, takže mám player hlavička, player info a tak dále a tak dále. Když máte blok a v něm zanořený element, tak ta konvence je, že se to prostě pojmenovává jako kdyby blok, dvě podtržítka, element. Jo? A samozřejmě takhle můžete vnořovat, jak dlouho chcete. Já mě se osvědčilo spíš jako vnořovat vždycky do druhé úrovně. Prostě si to napíšete player header, anebo potom player info. Jo? Pokud by to bylo být úplně logicky, tak by to muselo být player, potržítko, potržítko, header, potržítko, potržítko, info, potržítko, potržítko, něco, něco. Jo? Což je samozřejmě blbost, protože pak tam budete mít strašné kvanta psaní. Takže player header. No a teďka v podstatě všechny tady ty selektory jsou v tom kódu na stejné úrovni. Jo? Nemáte tam žádné IDčko, není to na nic vázané, takže můžete celou tu komponentu vzít a skopírovat na další projekt a všechno má v podstatě stejnou prioritu. Já se k těm prioritům těch selektorů potom vrátím, já to tam pak ještě vysvětlím. Ale jde o to, máte komponentu a ta komponenta má potom další elementy. Jo, rozumíme si? Může být element jsou potom třeba tlačítka. Jo, mám element control, takže každé z těch tlačítek je prostě nějaký control, nějaký button. No a teďka vlastně přicházíme k tomu poslednímu, ty modifikátory. Modifikátor je vlastně jenom jako kdyby malá změna v tom daném elementu, takže
všechny tady ty tlačítka jsou control, control, control. No a tady toto jedno je prostě control, share. Ta metodologie zase říká element, potržítko, teda blok, potržítko, potržítko, element a pomlčka, pomlčka, modifikátor. Proč se to doubluje? Je to kvůli toho, že kdybyste měli více slovné názvy, tak je to jako prostě pomlčka, je oddělovač slov. Jo? Že ať to nepíšete prostě v kuse, tak napíšeš player, já nevím, MP3, pomlčka player třeba, jo? Nebo něco takového. Tak, takže máme ty tři elementy. Blok, element, modifikátor. Tak, výhody. Výhody, jak jsem říkal na začátku, je to nějaká si modulárnost, takže prostě vemeš, skopíruješ, můžeš to používat, kde chceš. Samozřejmě pro každý projekt si to musí znovu nějakým způsobem nastylovat nebo přestylovat. Asi všichni víme, že ta modulárnost těch CSS je do té míry, že můžeš použít, já nevím, vyhledávací políčko v hlavičce, že to je v podstatě vždycky to stejné. Input, tlačítko a nevím, co já vím, rozšířené vyhledávání třeba. Ale stejně to musíš nějakým způsobem potom obarvit, ale nemusíš pohrát dokola prostě datlovat to HTML-ko, to už máš jednou napsané. Může mít napsané i to CSS, pak ten mod mážeš a přepíšeš. Jo, je to konvence, jako samozřejmě každý si to potom přizpůsobuje podle sebe, já taky. Znovu použitelnost kodu, to je k tomu. Přehled prioritě selektoru. To bude další snímek. Potom samozřejmě snadnější orientace v Gitu. Předpokládám, že všichni prostě Gitujete do repozitářů, doufám teda. Jo? Tak jo. Takže tady potom, jak máte ty elementy, tak v těch dalších slidech tam bude nějaký screenshot, je v podstatě každá ta komponenta by měla mít buď svůj adresář a v ním jednotlivé soubory jako kdyby elementy, anebo každý soubor by měl být jeden element. Já se k tomu dostanu, ale v podstatě ty bloky a elementy vám rozháží ten projekt do jednotlivých souborů. Jo, takže se podíváme, počkejte. A tam pak dojdu. Je tam toho hodně. Tak, no a snadno pochopitelné pro všechny členy týmu. To říká, to o tom bude mluvit Robin. Prostě pokud tady tu metodologii naučíte programátora nebo kodera nebo nějakého nováčka nebo já nevím, externistu nebo kohokoliv, řeknete mu ty, poslouchej, my klasy pojmenováme takhle. Jsi prostě v nějakém bloku player, když tam chceš něco dodat, tak tam dej dvě potržítka a dopíš tam prostě, co to je. Jo, budeš tam chtít dodat, já nevím, playlist třeba, jo, tak bude player, potržítko, potržítko, list a tak dále. Takže potom se v tom v podstatě dovedou asi všichni vyznat. Samozřejmě, dostanu se k tomu dál. Tak, nevýhody. Což asi teďka nad tím přemýšlíte, mohou vznikat dlouhé názvy tříd. Jo? To jsem říkal v těch předchozích snímcích. Pokud tam budete mít to zanouření prostě šíleně dlouhé, tak budete mít tu název té klasy prostě 50 znaků. To je nesmysl. Takže nějakým způsobem si v tom udělat vy sami nějaký pořádek. Zbytečně složíte na malých projektech, pokud si budete dělat nějakou malinkatou stránku nebo něco a nemáte tam hodně těch komponent, tak toto je fakt jako prostě asi zbytečné. Lepší je to na středních a větších projektech. No a nepořádek v souborech, pokud s tím začínáte nebo v tom týmu budete začínat, tak pokud se nebudou dodržovat ty konvence, tak tam prostě v tom bude binec. Každý si tam bude dělat, co chce a nemusí to být úplně, úplně ideální. Ale všechno to jenom o tom, vlastně v podstatě, jak říkal Patrik, jenom si to přehodí v té hlavě, říct, dobře, pro bloky, elementy budeme používat soubory, budeme proto používat tam ono a domluvit se. Tak, já tady mám ty procesory, jak jsem říkal, já to mám tady napsané v SASu, ale myslím, že to i Lezumi, Stylus, v podstatě oni dneska jsou všechny asi na stejné úrovni. Já dělám se SASem, takže já mám SAS. Takže vy v podstatě jste schopni ty komponenty, ty bloky popsat tady tím způsobem. Jo, mám ten player info, jestli si pamatujete, to bylo v té hlavičce. Player info a měl jsem tam nějaký prostě název interpreta a nějaký song. Jo, takže vy to nemusíte vypisovat všechno jako player, potržítko, potržítko, info, bla, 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 zase znova potržítko, potržítko, autor a tak dále. Můžete to klasicky vnořovat v SASu, end a pokračuješ. Potom se to přeloží do tady té formy. Jo, že už ta nová verze SASu, 3.3 a výše, už to umí prostě spojovat, že nechá ten název toho bloku a pokračuje tím dalším. Jo? Rozumíme si? Tak.
Prosím? Jo, z lesu. Já nevím, odkud to je skopírováno. Každý něco prostě kopíruje. Tu. To je, jak kdyby jsme se tady přeli, kdo skopíroval myš. Tak, tady potom ukázka modifikátorů. Zase mám nějakou komponentu player control. Ta nějakým způsobem rozšířuje obecný kontrol. Toto znáte, že asi v SASu, v lesu, v stylusu. Tady toto v SASu syntax, když tam máte ty procenta, to je takzvaná slepá třída. Víte, k čemu je ta slepá třída? No, prostě placeholder, jo. Že máš v podstatě procenta kontrol, nadefinuješ si tam nějaké vlastnosti, ale nevytváří se proto zbytečně třída, ale pouze ji rozšiřuješ. Tak, a teďka ten modifikátor bych zapsal prostě player control list. Samozřejmě mohl bych tady udělat end, pomlčka, pomlčka list. Jo, a zase by to vygenerovalo tady tu klasiku, jo? Tak, no a teďka ti, co používají SAS, LES a cokoliv, tak player info, a můžete to, znáte všichni, že prostě vnořování, vnořujete a v podstatě vám to vygeneruje ten stejný kód, jo? Mám vygeneruje player info, playerinfo.autor a tak dále. V čem je problém? Problém je v tom, že když vy budete prostě vnořovat ty jednotlivé úrovně, no tak vám budou vznikat čím dál tím více specifické ty selektory, že? Vznikl by vám playerinfo.song.number, playerinfo.autor.band. Jo, prostě pořád by se to vnořovalo. No a na to vlastně tady je ten největší problém v té prioritě selektoru, jo? Že když vy budete používat ten BEM, tak každý ten zápis, když to budete dodržovat tu konvenci nebo tady ty pravidla, tak vytváříte jako kdyby jednoklasovou prioritu. Jo, mám player, info, autor, kdyby tady dal dvě podtržítka, band, tak by to pořád byla priorita jedna operatoru. Prioritu operatoru v CSS asi známe všichni, doufám. Takže modifikátor to stejné, jo, zase modifikátor, ať už je jak chce dlouhý, vždycky vám vytvoří prostě, je to klasa, tam má prioritu jedna, když ji napíšeš v tom CSS-ku nakonec, tak stejně má stejnou prioritu, akorát přebije ty věci, které jste uvedli jako poslední. Kdybyste to porovnali s těmi zanořenými selektory, tak tady, jo, v podstatě ten zápis je stejný, jo, to tady je mezera a tečka, tady jsou dvě podtržítka, takže počet znaků je stejně. Ale tady ta priorita toho selektoru už je dva, že? Samozřejmě, protože máte dvě klasy, které se v podstatě do sebe vnořují a už má větší prioritu a je těžší ji v tom kódu přebít. Jo? Protože jak musíš přebít selektor, který má prioritu dvě? No nejméně selektorem s prioritou dvě. Jo? Nebo important. A nebo tady prostě, jo, tady pak napíšeš H3, player info, autor, asi prostě vysmaty, jo, a už to nějak funguje. Ale samozřejmě děláš si v tom prostě čím dál tím větší binec a pak je tam ten shame CSS. A jo, takže o to jde, tady prostě priority, v BEMu máš pořád jedna, jedna, jedna. Kdo napíše naposled, tak v podstatě vyhrál a jsi schopný to přetěžovat. Potom, jak Radim říkal, Patrik, jak říkal, tu poslední vrstvu, tu volitelnou, prostě ty témata, ty barvičky a tady ty věci, tak pokud samozřejmě v tom kódu prasacky používáš různé IDčka, používáš tam, co já vím, div.playerinfo a tak dále, tak potom v těch barvách to musí stejně přebíjet. Jo? A pak se podíváš, řekneš, no tak jsem to nepřebil, tak jak jste říkali a děláme si to srandu a tak to někdy je, prostě important a čau, že? Prostě, jo, už je to najednou zelené. Tak. No a tady zase ten BEM srovnání s tou prioritou selektoru, jo. Máte IDčko, to jsem říkal, jo, tady to je úplně ta priorita úplně někde jinde. Zase jedna, jedna, tady pokud použiješ ID player info autor, ID player autor name, no tak tady už si prostě ořad jinde a musíš to zase přebíjet IDčkem. Jo, a na velkých projektech asi každý nějaký velký projekt dělal a pak tom zjistíte, že když se k němu máte vrátit, tak je to strašný business, protože už nikdo neví v podstatě, co má přednost, co nemá přednost, do co udělal, do co neudělal, tak je těžké strašně tady toto přebít. Protože když tam máš už použité IDčko player info a chceš to v těch barvičkách přebít, tak zase musíš použít player info, tečka, nevím, alert a máš to červeně, jo, nebo já nevím, nějakou tady tu věc. Takže
proto ten BEM se používá nebo začal se používat a Yandex prostě na tom staví všechny ty věci. Samozřejmě dneska, nechci říkat většina těch moderních frameworků a tady to, se to snaží používat, ale toto je asi nejdůležitější. Stejná priorita, pak když tomu dáš nějakého nováčka, řekneš mu ty takhle to používej, něco napíš, je schopný s tím pracovat. Neříkám, že není schopný pracovat, když bude psát jdečko, jo. To je blbost. Samozřejmě s tím bude schopný pracovat úplně stejně. Ale musí se to jmenovat prostě player info. A pak už ten prostě soubor s těma barvičkama nejsi schopný prostě přenášet a pracovat s ním. Tak jo, ta no, struktura souboru složek nejde vidět. To je... Tak já ti řeknu, jak tam je. Takže mám prostě nějaký projekt, jsem ve složce Styles. No a teďka mám tady fonty, moduly a style.css, jo? Takže v podstatě fonty, moduly a tady ty věci. Tady toto, když si to představíš a máš dobrou představivost, je to moduls. A tady jsou nějaké soubory obecné, prostě jo, default, prostě layout a tady ty věci. Prostě normálně defaultní soubory, které prostě používáš na tom webu. A teďka tady jsem udělal složku player, která je ten, když se vrátím k tomu příkladu, je to prostě ten přehrávač. A tam má tady ty elementy, jo? Je tam player, je tam header, je tam a tak dále, a tak dále. Takže když vemeš tu složku player, skopíruješ ji na jiný projekt, nebo do podobného webu, samozřejmě si to pak musí přestylovat, jak jsem říkal, tak si přenesl vlastně celé tady toto. Tady toto, když máte blok a elementy v jednotlivých souborech, má smysl opravdu u velkých projektů. Jo, je úplný nesmysl, když máte malý web, si pro každou blbost tvořit soubor. To prostě jednak bude pomalejší kompilace a tak dále a tak dále. Takže když máš malý soubor, tak si můžeš použít, já nevím, tak si uděláš potržitko player.scss a tam si to všechno dáváš, jo. Jo, ale je dobré to prostě valit do jednotlivých souborů a potom, když to gituješ, já jsem se k tomu vrátil, když to gituješ, tak samozřejmě vidíš, dělal jsem změnu v player, super, pecka. Dělal jsem změnu v patičce, jo. Dělal jsem změnu v hlavičce, protože když to nemáš rozděleno těch souborů, tak se ti samozřejmě ukáže. Dělal jsem změnu v style.css, teda scss. Jo, a jako samozřejmě tam vidíš, jo, zvýrazněné, kde si co dělal, ale v tom listu vlastně těch změn, těch souborů, co si dělal, se lépe orientuje. Možná mám to teďka tak nepřijde, já jako v praxi jsem zjistil, že je to lepší. Prostě víš, že jsi měnil player, já nevím, cover, tak vím, že jsem prostě měl přehrávač cover, to je celé. Jo, žádná věda zatím není, jde to lépe vidět prakticky. No a samozřejmě tady všechny ty soubory musíte nechat skompilovat prostě nějakým gruntem, nějakým sasem, lesem, čímkoliv. Pokud to nebudete kompilovat, tak je to k ničemu, že? Tak. No a dostávám se ke konci užitečné pluginy pro ten BM a Sublime. Určitě autocomplete. Nevím, jestli používáte, nebo jestli vůbec používáte Sublime. Já používám Sublime a myslím si, že většina koderů ho dneska používá. TextMate už je open source, takže nic. Takže all autocomplete. Takže tam tady ten plugin umožňuje, že vám našeptává ze všech otevřených tabů, které máš. Jo, takže když píšeš HTML, tak on ti našeptává styly, které máš v CSS-kách. V CSS-kách ti našeptává třídy, které máš v HTML-ku a tak dále. Takže to nemusíš kopírovat z jednoho do druhého. Syntax highlight for SAS. Tady je důležité si stáhnout ten plugin, protože Sublime má samozřejmě nějaký zvýrazňovač pro SAS, ale tady ten umí konečně ty nové syntaxe, jo, že můžeš dát end, potržítko a pokračovat. No a jestli používáte Git, tak Sublime Git a Git Gutter, Sublime Git vlastně dovedete ovládat celý Git přes příkazy Sublimeu. Je to placené rozšíření, myslím, stojí $9, ale je fakt super. Jo, takže píšeš, hnedka Sublime ti ukazuje, kde jsi udělal změny, můžeš to komitovat, můžeš to pushovat. Užitečné. A Git Gutter ti ukazuje vlastně, jak máš ten sloupeček z číslých řádků, tak ti ukazuje, který řádek si smazal, jo, plusko, minusko. Vlastně to, co vám ukazuje na Macu SourceTree, na Windowsech, nevím, Git aplikace nějaká, nevím která, tak prostě vám ukazuje plus, minus, jo, smazal jsem, nesmazal, tak to vám ukazuje přímo
přímo ten Sublime. Tak, já jsem to vzal takhle v rychlosti. Jestli máte nějaké dotazy, klidně se ptejte, nebo potom ta moderovaná diskuze, klidně si to nechte projít hlavou. A všechno.